Dobrý den, opět vás tady vítám. V dnešním videu se po delší době podíváme na recenzi nářadí. V tomto případě to bude akumulátorová úhlová bruska. S tím, že recenze trvala trošičku díl natočit. A to z několika důvodů. První co, tak jsem byl přesvědčený, že úhlová bruska s takovýma otáčkama a s tím výkonem, co má, nepůjde úplně dohromady s akumulátorama. Ten jsem řešil, jaký akumulátor vlastně pro samotnou úhlovou brusku je vhodný. Takže probíhala zkouška akumulátorů dlouhodobě. To samotný samozřejmě platí i proto, jak velký rozdíl je v používání samotného příslušenství, jestli bruska při řezání nebo broušení s plnutím žere víc akumulátorů. Toho příslušenství je velké množství a přijel jsem na pár drobností, které vlastně mě v té samotné práci vyhovují. Takže z těchto důvodů prostě několik měsíců makala, zkoušela se a jede se s ní dál. A jak to vlastně celý dopadlo, a jak na tom samotná bruska výkonem a vlastně svojí kvalitou v uvozovkách je, tak na to se podíváme v dnešním videu. Jdeme na to. V dnešním videu se bavíme o úhlový akumulátorový brusce, kde je možnost vlastně uchycení kotoučů v průměru 125, teda 125 mm, s tím, že samotná bruska je osazená systémem X-Lok. Vy, co neznáte, ukážeme si, vy, co o tom pochybujete nebo na to řešíte, jestli to má nebo nemá smysl. Za mě zcela na rovinu, když vlastně X-Lok vyšel, říkal jsem si dobrý, tak jednou za čas, když člověk něco přehodí, asi to bude rychlejší, nemusím řešit matku a povolování matky. Během té práce, co jsem tady řešil a vlastně zkouším tady brousit různé povrchy, to, co dělám já, není úplně standardizovaný zase, takže mám tady různé povrchy, různé materiály, jednou to je litina, jednou je lakovaná víc, jednou to je kov, hliník, prostě každý materiál má trošku svý. A bylo potřeba vlastně vyřešit a furt přehazovat různý příslušenství. Nakonec jsem vlastně zjistil, že i v rámci obyčejného řezání nebo broušení, když třeba jenom řežete řezným kotoučem, pak to potřebujete obrousit, tak na to přehazování je to prostě super a je to podstatně rychlejší. Jsem řekl napadne, jak ten systém funguje a jak je bezpečný. Jednoduchým způsobem vycvaknu, vyskočí kotouč, tak když to vidíte, řeknete, to je super, co když se mi to stane. Když je bruska puštěná, nacvaknu si jiný kotouč, pustím si brusku. Drobnost, nemusíte se toho bát, prostě mají to vymyšlený a tohle bez problémů funguje a je to i bezpečný, že si to nezavadíte při nějakých montážích a kotouč vám nevyskočí. Další bezpečnostní věci u samotné brusky. Má to kickback, to znamená, že když někde řežete, jste jede třeba pod střechou nebo pod stropem, řežete trubku, bruska se kousne, kotouč se zahřezne do materiálu, tak vám to nevyrazí zuby a bruska se vypne. To je další bezpečnostní opatření, který má. Pak je tady třetí věc. Když bruska jede, náhodou vám vypadne z ruky, to neznamená, že se kousla, prostě vám vypadne z ruky, spadne, opět bruska má pojistku a zase se vypne a nemusí se bát, že by vám skotačila kolem nohou a řezala vás do nohou. Samotná ukázka, jak to funguje. Pak jsou tady další drobnosti, typu odpružená, vlastně gumová rukojeť, štíhlý tělo, což je super, vejde se přesně jak akorát do ruky a opět oblíbený připojení na Bluetooth. K této technologii si řekneme ještě pár drobností a ukážeme si, jakým způsobem to funguje za nějakou chvilku. Další fajn věc u samotné brusky, takže rukojeť se dá přehodit zleva doprava, tak je vlastně samotný bezpečnostní talíř, který se dá jednoduchým způsobem otočit, aby vám vlastně to, co brousíte nebo řežete, nelítal do obličeje, anebo vám to nelítal někam, kam nepotřebujete. Jednoduše povlíte, zacvaknete. Super věc, zase snadný, nemusíte nějakým způsobem tam páčit, takže tohle je fajn. K samotné váze brusky něco váží, to je jasný. Jakmile tam dáte akumulátor, tak je to dvojnásob, jasný, že to bude něco vážit. Ale za tu dobu, co s tím pracuju, neměl jsem úplně pocit, že by mě to nějakým způsobem vadilo, nebo že mi to nějakým způsobem nesedlo. Zcela na rovinu, ač zase vy, co mě sledujete další dobu, víte, že na akumulátoru úplně nejsem. Na akumulátorový nářadí, mimo akuvrtačky, ale prostě, jakmile se mi dostali do ruky, na rovinu říkám, všechny akumulátorové nářadí, co mám, měním za nářadí s kabelem.
pokud je to trošku možný. Mám uhlovou brusku do zásuvky, tyjo, prostě ta už zase někde schovaná. A jakmile máte možnost tohle použít, zjistíte, jak strašně pohodlný to je a jak to zpříjemní práci. Samozřejmě má to nějaký negativa. Dalo by se říct, že tím negativem je určitě váha. To prostě, o tom by se dalo diskutovat, prostě ta váha tam je. Velkou výhodou je, že když nasadíte X-Log systém, třeba při broušení v rámci tohle smírkového papíru, tak vám vlastně nikdy nepřekáží matka a můžete bez problémů ten materiál brousit, aniž byste se museli bát, že si tou matkou vlastně drbnete to, co jste už očistili. Tak a dostáváme se k samotnému asi nejpalčivějšímu tématu, a to jsou baterie. Jak už jsem říkal, jedno z drobných negativ je trošičku vyšší váha samotné uhlové brusky. Tak teďka se budeme bavit o výdrži. Bosch v rámci samotného systému baterií má 3 možnosti. Je to 18 V s tím, že má 4 Ah, 8 Ah a 12 Ah. Nejmenší, největší v rámci ProCore řady, budeme se bavit o ProCore řadě. Za chvilku vám řeknu proč. Takže nejmenší a největší. S tím, že zlatý střed na užívání je 8 Ah, protože tady to už zase má svoji váhu. Když to na to nacvaknete, tak je to takový, tohle je ta nejmenší baterie. Tak už je to taková čínka, nemusíte do fitka, je to super. Párkrát si zvednete uhlovou brusku a máte odcvičeno. V každém případě samozřejmě na to vydrží ta bruska je co nejdýl, ale za mě zlatá střední cesta je 8 Ah. Když jsme se bavili o samotný výdrži baterií versus akumulátorová bruska, určitě vás bude zajímat, bruska jede, brousíte, tady 10 minut, 20 minut, 30 minut, to už jedno, a dostáváte se vlastně do stavu, že ta baterie se vybíjí. Měl jsem otázku od někoho v průběhu jiných videí s tím, že jestli vlastně bruska ztrácí výkon a pomalinku vlastně ta výkonnost klesá. U tohohle systému, já jsem to už trošku na začátku naznačoval, máme baterie ProCore a máme vlastně speciální biturbomotory, brushless motory, které vlastně jsou kombinované s bateriemi ProCore. Takže když budete mít baterii ProCore a budete mít tenhle motor, protože vlastně tahle baterie versus tady to nářadí umí využít potenciál, bruska umí využít potenciál baterie a baterie zase brusce vyjde vstříc s tím, co jí vlastně dá ten maximální možný výkon toho, co v té baterii je. Takže budete řezat, budete brousit, bruska svítí zeleně, šťáva v baterii pomalinku klesá, tím nemluvím o výkonu, tím říkám jenom, že vlastně baterie se pomalinku vybíjí, bruska začne svítit oranžově a u té brusky to nefunguje tak, že by vlastně umírala v uvozovkách postupně, že by se ztrácel ten výkon těch otáček, ale díky tomu motoru a těm bateriím se vlastně dostaví stav, že jede a najednou vlastně klesne a končí. Takže nemusíte se bát toho, že řeknete, už mám půl baterky, ta bruska bude línější, nebude se jí chtít brousit, není tomu tak, prostě furt jede, ale pak přesně přijde ten bod zlomu a ta bruska prostě se vypne nebo úplně se jakoby utne a přestane fungovat. Takže za mě super, opět nemusíte řešit, i na malou baterku to pojede samozřejmě menší dobu a není tam daný to, že by to vlastně tu baterku drželo třeba do půlky a už by na tom nebyl ten výkon, prostě drží to po celou tu dobu, si drží ten výkon, až na konci vlastně jak lousknutím prstu a jde spinkat, musíte vyměnit a jedete dál. Co se samotně výkonu baterií týká, nemůžu se na to stěžovat v rámci běžného provozu, ale na rovinu prostě to není na to, abyste s tím dělali 12 hodin na montážích. Pokud máte možnost kabelu, bude lepší kabelová. Pokud budete řezat betonové sloupky a máte jich řezat 20, super, prostě řešte to kabelovkou. Na to ta akumulátorová prostě nemá výkonem, ale budete průběžně měnit baterie. Já vlastně na tu 8 Ah tady brousím, dělám si a tak jako na ten běžný provoz, super, ale na to, abyste vlastně, jak říkám, brousili půl dne prostě nějaký betony nebo jste řezali potrubí a to už jedno, bych určitě využil normálně do zásuvky a ne akumulátor. Na druhou stranu, jak už jsem říkal, rozhodně akumulátor zůstává, kabel už nevyndám a radši si dám nabít druhou baterku, protože prostě to pohodlí a ta volnost je strašně znát.
Uhlová bruska má přednastavený 3 druhy otáček, s tím, že jednička, dvojka, trojka. Co se týče těch definovaných otáček, které jsou vlastně v samotné uhlové brusce, to je jedna věc. Pokud potřebujete si otáčky změnit, z jakýkoliv důvodu, brousíte nějaké kompozity, řežete různé plasty, upravujete plasty, zase ta škála je veliká, záleží na každém, co dělá. Vlezete si přes aplikaci do Bluetooth, nastavíte si svoje otáčky a děláte si podle sebe to, co vám vyhovuje. Zcela na rovinu, jak už jsem říkal v průběhu videa, zjistil jsem, že třeba pro velkou část těch brusných kotoučů, všechny kotouče mají definovaný nějaký minimální a maximální otáčky. Jo, je tam vždycky minimum a maximum. Tak většinu těch věcí, pokud jsem vložně neřezal materiál a brousil jsem, jel jsem na 2 rychlost, která tam vlastně je už definovaná od výrobce a bohatě mi to stačilo. Materiál se nepálil, vlastně tak, jako mi to vyhovovalo, protože tam ty vysoké otáčky mi přišly moc. Už jsem pomalinku na konci, na rovinu říkám, že je škoda, že tohle nářadí nejde prostě odzkoušet pro toho, kdo by si ji chtěl koupit. Je škoda, že není víc hračkáren, kdyby prostě tady ty věci byly připravené, ať tam ty lidi přijdou, zkusej si ji, osahají si ji, protože není to úplně nejnovější záležitost, ale na druhou stranu, jakmile lidi, kteří s tím potřebují dělat, to zkusej. Věřím tomu, že prostě po ní šahnou, protože ty klady převyšují těch pár drobných záporů, o kterých jsme si říkali. Tak, to je pro dnešek všechno. Napište svůj názor, jestli jste měli možnost takovou brusku už používat, nebo jestli máte, co vám vadí, nevadí, co vám vyhovuje. Jako vždycky platí, kdyby někoho něco zajímalo, stačí se zeptat. Odkaz je pod videem. Děkuji za sledování, váš čas a opět u dalšího videa se budu těšit na shledanou. Mějte se hezky.